Jus, já bych chtěl uvíct na první společný videolog. Zdravím všechny fanoušky Rolík.cz a všechny svoje fanoušky. A tady je Boris, s kterým ten videolog dneska bude. Tak doufám, že se vám bude líbit. Respektive já ho budu trápit, takže. Tak. Tady doufám, že přežiju. Takže čau. Jmenuji se Stane Paseka, je mi 22 let. Akorát se připravuju na soutěž v kategorii Men's Physique, která se bude konat 7.5. Jde o mistrovství Čech juniorů. Následně, pokud by se zadařilo nějaký umístění, to znamená aspoň do 6. místa, tak potom bych rád na mistrovství České republiky v kategorii Men's Physique juniorů, ale tak to už záleží na tom výsledku. Jinak studuju ekonomku, konkrétně informatiku a jsem ve čtvrtáku. Kolik měříš? Takých 168,5 cm. Takže jsem o půl centiáku menší jak Messi, to si pamatuju, že má 169. Vážím, tam hrozně záleží na tom, kdy se vážím, protože s Borisem vlastně jedeme ketózu, kdy celý týden držíš sacharidy nízko, to znamená, že se ti vyčerpá ten glykogen a voda. To znamená, že jsem o, dá se říct, třeba 3-4 kg klidně lehčí než normálně, než třeba po tom cheatu, který následuje vlastně po tom posledním dnu v tom cyklu té ketózy každý ten týden, a tam potom mám třeba nějakých 77,5 kg na těch 168 centiáků, s tím, že vlastně ten poslední den, kdy jsem bez toho glykogenu, tak mám nějakých 72,1 jsem navážil zrovna dneska. Jakým způsobem se stravuješ? Vlastně zkoušel jsem různorodý typy jídelníčku od různých trenérů. Měl jsem asi čtyři vlastně trenéry, který mi udělali jídelníčky, což beru jako jednoznačně dobrou investici, protože jsem taky zažil čtyři různý principy s tím, že aktuálně toho stravování, s tím, že aktuálně jde vlastně o ketogenní dietu, kterou mám od Borise Oravy, kterýho můžete vidět na videu samozřejmě. A zároveň je to v kombinaci vlastně s palo stravování, to znamená, že já vlastně přijímám během těch prvních 5 dnů v týdnu vlastně pouze bílkoviny, tuky a zeleninu, docela v omezeném množství, a vlastně následně potom mám cheat, v kterém se teda úplně neomezuju, zatím to takhle funguje, samozřejmě když bude potřeba, tak pojedu kvalitně, ale zatím to teda takhle funguje, s tím, že následně potom ten den potom cheatu mám vlastně carb update, kdy doplňuji vlastně ten glykogen jenom z komplexních sacharidů, jako jsou rýže, brambory. Konkrétně jaký jídlo třeba jíš, jaký budeš mít dneska, jaký budeš mít zítra? Dneska teda to bude fakt jako, nepůjdu teda do Mekáče ani do KFK, ale dneska to bude fakt jako takový samý sladkosti, pečivo a tyhle ty věci, a to se fakt těším. A jinak teda je lososa, hovězí, vepřový maso, proteiny, hlavně teda kolem tréninku, jinak vlastně je nezařazuju, pak tam mám BCAčka, co se tuku týče, tak využívám hlavně kokosové olej a olivový olej a taky ořechy a kokos. A máš nějaký vzory? Do vzorů mám spoustu. Jakoby já obdivuju spíš ty vzorce chování těch lidí. Hrozně mě jakoby zajímá, jak kdo uvažuje a podobně, protože každý jsme trochu odlišný, ale obecně vlastně obdivuju každého člověka, který je schopný jít si za tím, co skutečně chce. Prostě přeze všechny překážky, přes to, co mu říká okolí, a prostě jít si za svým. A hlavně obdivuju všechny lidi, kteří se živí tím, co skutečně jakoby mají rádi, co je fakt naplňuje, takže vlastně jim ta práce naopak dodává energii, než aby jim tu energii brala. Ah, va bene.
Aba, pojď. Ještě musíme dát, ještě jeden. A pojď, hop. Jeden, pojď. Že když chcete posilovat, tak je to všechno o genetice a dopingu. Není to vůbec odřině. Ne, já si dělám strandu. Hlavně si najděte dobrýho trenéra, který má výsledky a jehož klienti hlavně mají výsledky. Co jsi říkal, dobrýho dílera? Dobrýho trenéra. Jehož klienti mají dobrý výsledky a on sám má dobrý výsledky. A pak to půjde, ale musíte dřít a hlavně vytrvat. Ještě bys... Vás, co vidíte videolog, bych chtěl pozvat na svoji facebookovou stránku, která se jmenuje stejně jako já, Stanislav Paseka. Je to Stanislav Paseka, sportovec. Začínám s tou stránkou, protože zatím tam není moc fanoušků, ale jednoznačně jsem otevřený jakýmkoliv otázkám a dotazům. Cokoliv budete potřebovat, tak se určitě ozvěte a budu moc rád, když se ozvěte a budu vám moc nějakým způsobem pomoct. Díky za tenhle videolog. Čau. Chtěl bys někomu poděkovat na závěr? Určitě, chci poděkovat tobě, Franto, že jsi mi umožnil vlastně ten trénink tady odtrénovat, takhle prorodný, za to moc děkuju. Děkuju Borisovi za jeho přístup v trénování, děkuju vlastně rodině, že mě v tom takhle podporuje, děkuju všem svým klientům, který prostě už teď mají výsledky, všem, který prostě na sobě tvrdě makají a chci poděkovat i všem fanouškům, který se mnou nějakým způsobem komunikovat, to jsou lajky, komenty, nebo prostě ať mi píšou o rady a podobně, takže všem těm lidem děkuju a chci vzkázat všem, že vlastně když něco máte rádi a máte nějaký cíle, tak si prostě za něma běžte bez ohledu na to, co vám říká to okolí, protože já věřím v to, že už se znovu nenarodím, že tu šanci mám prostě jenom jednu a chci udělat maximum. Takže jo, doufám, že se vám videolog bude líbit a ti děkuju za tu možnost a mějte se. Snad na viděnou, čau. Ještě 9 týdnů, takže musíme právě zabrat, ale 9 týdnů myslím, že ještě dost jako. Každopádně už nemůžeme stát na čas, ale se když pojede snadno dál, tak to bude v pohodě. Trošku to přeostříme, jak jsem říkal, trošku to uvidíme, co to udělá, už jak to můžeme přijít zpátky. Kalorie. No a vidíme. Je to stavila první soutěž, takže to je vždycky takový, taková zkouška, ale myslím si, že to bude dobrý, že je prostě do toho naplno a
že na to dohlídnu, aby to bylo dobrý. Já udělám jednoznačně maximum, aby to dobrý bylo. A tak důležitý je hlavně se připravit, aby tam nebylo žádný, ale aby to nebylo jako, že mohl jsem udělat víc, prostě dám maximum a uvidíme.